Zdar lidi, já jsem ještě dneska udělal takovou menší úpravu. By mě zajímalo, komu by se to líbilo víc, nebo dejte vědět. A napište mi pod video, jestli je lepší ta první verze s kulatýma budíkama, anebo verze tahle. No, to nechci mít takhle škaredě přisvícený, protože tam není vidět ta zelená pěkná barva, která tam je. No opravdu to není vidět, no prostě. Zkusím rozsvítit. Jo. No, není vidět ta zelená stupnice, žlutá a červená na konci. A když popoladím rádio, abych se dostal s PSVčkem někam veš, teď tady točím kolečkem na rádiu a vidíme, jak nám PSV leze nahoru, padá nám výkon samozřejmě. A tak přibližně jako na rádiu. Jo, takže vidíme, že to tak nějak je. A ty hodnoty už tam taky jsou docela slušný. A teď tam ta zelená je vidět. Tak jdeme zpátky na PSV 1. No, někde na 1420 mega. Jo, takže já tam uberu na výkonu. Trošku něco málo ubereme, ať tam máme nějakou jinou stupnici. Přidáme postupně. Jo, tak to pak krásně vypadá. Nádhera. Krása střídá nádheru, ne? Já si myslím, že tato stupnice je hezčí. Navíc udělal jsem jednu věc, že tady v menu jsem si přidal položku, kde si můžu přepínat výkon, měřitelný, až do 250 W. Takže teď tady máme měření do 250 W. Jo, můžeme vidět. Jsem omezený do 250 W a to jenom z toho důvodu, že tu napěťovou referenci bereme z Arduina a to Arduino pracuje při 5 V. Já, když zaklíčuju 250 W, což jsme tady zkoušeli přes Ameritrona, tak reference napětí už se blížila k 5 V a to je vlastně pracovní voltáž toho Arduina a už by to nedokázal přepočítat, aby mě dal hodnoty do Raspberry, kde se nám zobrazuje správná hodnota. Já koukám, že budu mít vybito, takže já to s rychlým zkrátím. Prostě komu se líbí tohle měření líp než to první, tak dejte mi do komentářů vědět, který se líbí, a já budu přemýšlet o předním panelu, takže na 3D tiskárně si vytisknu nějaký 3D panel, který by k tomu lepší seděl, a zbytek samozřejmě šasy mám, jen budu muset vymyslet USBčko, aby nebylo napájený tadyhle, ale vyvede to dozadu, kde bude napájecí USB, a předělám to asi na C, protože tohle se mi nelíbí. Tyhle kabely nerad používám. Zrovna tohleto teda hodně nerad používám. Tohle ne. Takže normálně to vyvedu tady dozadu, tadyhle zadu, a vzadu bude C. Prostě, jo. Rozebral jsem starý měřák, který tady spoustu let byl, a pak jsem tam vlastně nahradil tu desku touhle deskou, která měří až 1,5 kW. A teď momentálně je to zatím do 250 W. Já budu dělat ještě update, předělám napájecí referenci z měřícího můstku, aby napětí při 1 kW nedosahovalo 5 V, což je pracovní voltáž toho Arduina, a pak už by to nedokázalo spočítat, takže budu se snažit omezit to referenční napětí, aby se neblížilo k pracovnímu. Dobrý, tak jo lidi, zatím čau. Pepičku, řekni čau. Ano, tak čau.